Já vám přeju krásný den, krásný úplňkový den. Tady na stránce Detoxikuj život, nebo v projektu Detoxikuj život chcete-li. A dnešní vysílání bude speciální. Bude jiné, než jste zvyklí, a bude o vědomém vytváření toho, co chcete. To znamená o tématu, které se prolíná komplexně mým projektem, tak bych chtěla vám říct pár indicií a pár věcí, které pokud dovedete zařadit do vašeho života, které pokud dokážete přijmout, pokud dokážete otevřít vaše podvědomí těmto informacím, tak kor v té dnešní úplňkové energii můžete začít vytvářet velké věci. Takže ještě než začnu, hned na úvod bych vám chtěla říct, že úplňkové dny jsou speciální. Ať už na to věříte nebo nevěříte, jsou speciální energií, která nějakým způsobem ovlivňuje náš život. Věděli to už naši předci a pociťuje to spousta lidí, i když si nepřipouští anebo nechce vidět ten pravý důvod. O úplňku se traduje, že většina lidí má problém spát, že většina lidí má chmury, že většina lidí pociťuje úzkosti, deprese a tak dále. Já úplňky miluju, úplňkové dny miluju a myslím si, že i ty dva dny před úplňkem, které cítit jsou, a den dva po úplňku, jsou naprosto zásadní v našem životě, pokud se vydáme na cestu vědomého vytváření toho, co chceme žít. Tato energie, pokud ji dokážete uchopit, nebude proti vám, ale naopak, bude v souladu s vámi a bude vám pomáhat na té vaší cestě, která nějakým způsobem směřuje k tomu, co máte rádi, co byste zkrátka ve svém životě chtěli, co se vám líbí a tak dále. Takže dnešní povídání bude o tom, jak zákon přitažlivosti opravdu prospěšně využívat a hlavně, kdy. To znamená, kdy jsou ty dny, kdy můžete energeticky ta svoje přání konkrétním způsobem ještě nějak podpořit. Nečekejte žádný ezoterický vyprávění. Já jsem trošku háklivá na tato témata, pokud se spojují s věcmi mezi nebem a zemí, které nějakým způsobem se mnou nerezonují. Protože z mého pohledu všechno, co se vám děje, ať už se vám to líbí nebo nelíbí, tvoříme my. To znamená, pokud vy dokážete vystoupit z té pozice oběti, kdy máte pocit, že se proti vám spikl celý svět, kdy máte pocit, že jsou kolem vás zlí lidi, že jsou kolem vám špatné podmínky, že máte prostě rodiče, které byste si nevybrali, že máte partnera, který vás nějakým způsobem trápí a tak dále a tak dále. Zkrátka, pokud jste teď nastaveni v módu, že ukazujete kolem sebe, kdo všechno může za ty vaše problémy, za ten váš stav, za ten váš mentální a psychický stav, tak se zastavte anebo vypněte toto video, protože dnešní povídání speciálně je tady pro ty z vás, kteří v této roli nejste anebo v ní už nechcete být, kteří chcete svůj život změnit. Je pro ty z vás, kteří opravdu míníte z role oběti vystoupit, pochopit, že jste vědomé tvůrčí bytosti a začít s tím něco dělat. To znamená nejenom nevědomě přijímat všechno, co se na vás valí, ale nějakým způsobem to umět vědomě ovlivňovat. Pokud o toto stojíte, tak jste tady dneska správně. A já se moc těším, že si to společně užijeme, protože jsem vnímala, že toto téma je potřeba. A i když na toto téma mám mnohá konkrétní videa na YouTube, i tady na Facebooku, někde v historii, tak mám pocit, že jenom změna toho, jak vám to sdělím, nebo změna nuance v té dané větě, může v někom z vás zapnout právě takovou tu touhu to chtít zkusit. Takže jdeme na to. Já věřím, že pokud se teď díváte, že víte, co je zákon přitažlivosti, já ho velmi, velmi krátce uvedu. A vrhneme se na ty indicie, které mně fungují a
budu ráda, pokud najdu čas, vám říct i pár mých přímo konkrétních zkušeností, které jsem s tímto zákonem měla v mém životě já. Řeknu vám, jak to dělám, řeknu vám, jak to můžete dělat vy a bude jenom na vás, jestli to uchopíte a jestli to vyzkoušíte. Takže ještě teď, než se něco dozvíte, tak mi napište do komentáře, jestli to vyzkoušet chcete. Jestli jste teď v situaci, kdy to slyšet potřebujete. Jestli jste teď v situaci, kdy jste se rozhodli, že takového toho přijímání marastu už vám stačilo. Už zkrátka o to nemáte dál zájem. Takže napište mi do komentáře velmi krátce, budu vám za to vděčná, protože takové to rozhodnutí, takový ten moment, kdy si řekneme a už dost, anebo už s tím koketu dlouho, ale zkrátka jsem se do toho nechtěla pustit, nebo nechtěl pustit naplno, to je velmi důležitý moment a je to pro vás jistý závazek. Závazek k tomu, že si dáte šanci to opravdu vyzkoušet. Mnoho lidí, když má zkoušet něco nového, tak pokládá prazvláštní argumenty. Jeden z nejčastějších argumentů, které já slyším u klientů nebo u lidí kolem, kteří mají pocit, že se jim vůbec nic nedaří, je ten, že mi sdělují, že zkrátka dělají všechno podle logických postupů. Dělají všechno podle logických postupů, dělají všechno tak, jak by to mělo fungovat. A nebo říkají, že oni nic špatného nedělají, že to dělají cizí lidé a že to nemůžou ovlivnit. A když jim potom nastíním, co by dělat mohli nebo co by mohli zkusit, tak říkají, že to je nelogické a hledají výmluvy, proč to nedělat. A já vždycky na to říkám jednu jedinou větu. Pokud vám doteď nefunguje to, co se vám zdá správné, to, co se vám zdá logické, to, co se vám zdá jako, že by mělo být účinné, tak proč nevyzkoušíte pár týdnů něco, co se vám tak možná nezdá, ale pokud to nebude fungovat, tak se přece do té své role nebo do toho svého stavu můžete kdykoliv vrátit. A většinou ti lidé se nad tím zamyslí a pokud opravdu už se cítí nepříjemně v tom, co žijí, tak tomu dříve nebo později tu šanci stejně dají. Takže jdeme na to. Zákon přitažlivosti jako takový je z mého pohledu největší zákon v tomto vesmíru. Je to zdrojová energie. Nemusíte si tam dosazovat žádné ezoterické pojmy. Můžete si říct, že jde o energii. Můžete si říct, že jde o životobudič, můžete si říct, že jde o životadárný proud. Můžete si tam dosadit to, co vám vyhovuje a to, co vaše podvědomí nejlépe přijímá. To, co vaše podvědomí nebojkotuje. Zákon přitažlivosti je o tom, že stejné přitahuje stejné a podobné přitahuje podobné. To znamená, pokud vy na něco myslíte, pokud vy se z toho nějak cítíte, tak přesně to do vašeho života bude neustále proudit. A bude to tam proudit neustále a pořád dokola. Možná mi dáte za pravdu, když si uvědomíte pár situací z vaší minulosti, které se tohoto jevu týkají. Všichni známe pocit, nebo skoro všichni známe pocit, kdy nějakým způsobem cítíme euforii, kdy cítíme nadšení. Například ženy, narodí se nám dítě, nebo po delší době otěhotníme, nebo ženy i muži, zamilujeme se, nebo povýší nás v práci, nebo vyhrajeme nějakou soutěž, nebo vyhrajeme jackpot ve sportce. To je jedno, ale zkrátka, každý známe ten pocit, jaký to je, když cítíme takovýto wow, takovou tu euforii, kdy se nám něco zkrátka povede. V takovou chvíli, a vy si teďko vybavte jakoukoliv radost, která vás jakoby hodila do té euforické nálady z vaší minulosti, dokážeme cokoliv. V takovou chvíli většinou celý den dál plyne v této energii. Zkuste si to vybavit. Pokud jste zamilovaní, tak najednou nevnímáte lidi,
Nevnímáte škarohlídy, nevnímáte, že na vás někdo kouká divně ve frontě, v obchodě, že vám někdo šlápne na nohu, že do vás někdo strčí ve dveřích, že utrousí jedovatou poznámku směrem k vám kolegyně v práci. Vlastně to vůbec nevnímáte, protože vy jste tady ve svých myšlenkách a ve své hlavě na té vlně, která se vám líbí. Dáváte pozornost tomu, že jste zamilovaní, přemýšlíte o tom objektu svého zájmu a jakoby se nadnášíte na takovém růžovém obláčku. To samé, pokud vás povýší v práci a s tím je třeba spojený nějaký finanční benefit, tak zkrátka jdete domů a máte radost, pokud jste potom toužili a říkáte si, jaký to bude, až to řeknete partnerovi nebo partnerce nebo rodičům. A zkrátka zase jste na takovém jakoby růžovém obláčku. A vždycky, když se nám něco takového v našem životě děje, tak jsme na takovémto obláčku, jo? Jsme v takovémto euforickém rozpoložení a navazujeme energeticky na sebe podobné věci, ale my si to neuvědomujeme. My to bereme jako něco automatického. Zkrátka, nevědomě vytváříme to samé. Nevědomě vytváříme touto energií a touto vibrací další a další skutečnosti, které nám dělají radost. To znamená, ty dny, kdy se něco takového stane, většinou v naší paměti zůstávají jako dny, které byly kouzelné, které byly nádherné. A dokážeme si na ně vzpomenout i po letech. Bohužel těchto dní v našich životech s tím, v jakém nastavení je naše společnost a v jakém nastavení mentálním, bohužel je mnoho z vás, nepřevládají a většina dní je přesně opačných. To znamená dní, ve kterých jsou potíže, problémy, strachy, úzkosti, tréma a tak dále. To jsou takové ty dny, kdy vstanete a víte například, že se bude něco dít v práci nebo bude nějaká porada a vy máte z toho sevřený zadek už dopředu. Vylezete před barák, tam na vás nějak nepříjemně houkne soused nebo vám pustí dveře do obličeje nebo vás skřípnou v tramvaji mezi dveře nebo někdo vás nepustí sednout nebo vám někdo vynadá, že jste ho nepustili sednout nebo se na vás ošklivě podívá prodavačka. V práci to pokračuje, že jo, většinou jako kolega se na vás utrhne, pak vám zavolá maminka, tatínek, bratr, sestra, kamarádka, něco nepříjemného, chce to s vámi sdílet. A ten váš den, aniž byste to opět vědomě chápali a věděli, proč se tomu tak děje, se nese v této energii, v této vibraci. Vybavte si jakýkoliv váš den, smolný den, a vybavte si zpětně, jak ten den probíhal, čím to začalo, a jak se to stupňovalo, jak se to kumulovalo a jak se to navazovalo jedno na druhý. A pokud si toto uvědomíme, tak pochopíme sílu zákona přitažlivosti, pokud ho používáte nevědomně. Protože ten zákon funguje, ať chcete nebo nechcete. To znamená, pokud vy se ho nebudete chtít naučit používat vědomně, on váš život bude neustále ovlivňovat, ale nevědomě. A to znamená, že vy podle toho, v jakém budete rozpoložení, budete tvořit v tomto rozpoložení přesně toto rozpoložení. To znamená, pokud se cítíte, že jste v úzkosti, nebo pokud máte z něčeho obrovský strach, pokud se cítíte poníženě, pokud se cítíte uraženě, odmítnutě, nemilovaně, to je jedno, dosaďte si tam všechno to, co vás trápí, bolí, nebo z čeho máte pocit, který pro vás prospěšný není, tak přesně tento pocit v tuto chvíli, kdy ho cítíte, znova vytváříte. Úplně laicky řečeno, pokud se teď cítíte na prd, je velká pravděpodobnost, že se tak budete cítit i zítra, pozítří a popozítří a že budete neustále a neustále kultivovat tuto náladu. Ano, občas se může stát, že z nějakého vnějšího aspektu vám něco udělá radost a je možný, že v té radosti chvíli vydržíte hodinu, dvě, ale potom znova, protože víc a víc myšlenek v tom vašem podvědomí těch problematických se vrátíte do toho svého pro tu chvíli přirozeného negativního nastavení a znova budete vytvářet to samé. To znamená nepříjemné a problematické věci. Víte, ono
velmi, velmi dobře se to chápe na nějakých vleklých problémech. Například maminky, soudní řízení o děti. Maminky a tatínkové, velmi vážný téma. To se může táhnout měsíce nebo roky a ti rodiče, to je jedno, z jakého to jde popudu nebo co se děje, cítí oba pnutí, vztek, strach, nenávist a samozřejmě vnitřní úzkost. To samé, pokud vám hrozí exekuce, to samé, pokud řešíte nějaký dluh, pokud máte nějakou nemoc a bojíte se, kam se ta nemoc vyvine, nebo má nějakou nemoc váš příbuzný, to samé, pokud jste ztratili práci a jste ve věku, kdy tato společnost má pocit, že už o dobrou práci nemůžete zavadit, to samé, pokud vás opustí partner nebo partnerka a vy se bojíte toho, že zůstanete sami, to samé, když nemůžete otěhotnět a chcete být rodiči a máte šílený strach, že se to zkrátka nepovede, kor, když vás nějaký odborníci v tomto utvrzují. Těch možností, kdy můžeme cítit strach, úzkost, bolest a takovéto sevření na srdci, kdy vstaneme a naše mysl se opravdu soustředí na tuto věc, jsou tisíce. A aby se to změnilo, tak my musíme pochopit indicie, o kterých dneska tady budu mluvit. A možná se vám budou zdát zvláštní, možná se vám budou zdát jako z jiného světa a možná budete mít pocit, že jsem se zbláznila. Kor, pokud jste tady na tomto vysílání se mnou poprvé. Ale věřte mi, že já mám všechno vyzkoušené na mém životě a vím, že ve chvíli, kdy se dostanete do vibrační fáze, že budete tvořit všechno, co chcete, tak vám do života proudí jenom a jenom věci, které chcete. A pokud se v tom životě objeví něco, co se vám nelíbí, tak vy to přijmete s relativním klidem a s takovým jakoby nadhledem. A tím, že tu zkoušku, jak já už to dneska nazývám, zvládnete v tom vnitřním klidu, tak ona se rozplyne, ona se vyřeší. Všechno se zkrátka začne měnit. To, co teď se děje ve vašem životě, jste vytvořili doteď, ale nemusí se to dít nadále, pokud to vyzkoušíte jinak. První věc, která je velmi a velmi důležitá, je, že pro mnohé lidi je velmi těžký zastavit tok těch negativních a neprospěšných myšlenek. Vy, co mě sledujete, tak znáte metodu žlutý slon, vy, co ji neznáte nebo mě zatím nesledujete, tak se na ní můžete podívat, mám ji na mém webu detoxikujživote.cz, je tam zdarma, ve složce zdarma, takže můžete si pustit video, můžete to vyzkoušet, ale já dneska chci říct něco jiného. Pro mnohé z vás je velmi těžký nemyslet na to špatný a začít myslet na to dobrý. A někde uprostřed této cesty je stav, kdy nemyslíme na nic. Tam patří různé meditace a různé jiné mentální praktiky, kdy my vlastně se snažíme dostat do stavu, kdy zastavíme myšlenky. Pro někoho je to jednodušší, pro někoho je to cesta. To znamená nějakým způsobem dostat se do stavu, kdy tolik nevnímám myšlenky. Pro někoho to je zkrátka cesta, která je snadnější pro začátek. Abych byla úplně upřímná, já jsem meditovala mnoho a mnoho hodin v Asii, v klášterech, tady, doma. A byť mám meditační stav velmi a velmi ráda a vnímám jeho přínosnost, tak pro mě v tom vědomém tvoření to cesta nebyla. Jo? Tím nechci říct, že pro někoho z vás to nebude takový ten stupínek, od kterého se odrazíte, ale pro mě byla cesta opravdu to z gruntu otočit. To znamená zastavit negativní myšlení. Rozhodla jsem se tenkrát v jeden jediný den, když na mě vypadla taková stará fotografie ze šuplíku. Kdo neznáte můj příběh, přečtěte si ho na webu. A já si myslím, že pokud vy se rozhodnete taky, a pokud to budete myslet vážně, tak se to povede i vám. To znamená, první věc je, že musíte pochopit, že každá vaše myšlenka, která vám nedělá dobře a těch jsou za den 10 000, vám škodí a jediné, co vytváří, je, že vytváří to samý v budoucnu.
Netvrdím, že přijdou vám stejně ošklivé nebo nepříjemné situace od těch samých lidí, ale budou vám chodit do života v takových různých turbulencích z různých stran. A o to nikdo nestojíme. To znamená, první věc je naučit se přemýšlet o tom, co se vám líbí a co vás baví. To znamená, většinou, když přijde myšlenka, která vás trýzní a trápí, a to může začít opravdu hned ráno a skončit to až večer, tak je nutný vědomě s tím začít něco dělat. Nejprve je dobrý použít vizualizaci. O vizualizaci se napsalo hodně a já bych dneska chtěla říct zásadní věc. Víte, vizualizace jako taková, to znamená představování si něčeho, co se nám líbí nebo co chceme, není o tom, že to tvoříte. To je chyba, pokud si to někdo myslí a pokud na to takto sází. Vizualizace je o tom, že se dokážete vnitřně sladit s tím, po čem toužíte, se svou touhou, s něčím, co vás inspiruje, s něčím, za čím byste chtěli jít, s něčím, co vám dělá radost. Pokud se naučíte z těch nepříjemných myšlenek přeskočit do vizualizačního procesu, který může trvat 2-3 minuty. Já vám o vizualizaci natočila video, které trvá asi hodinu a máte odkaz tady u toho vysílání, takže doporučuji po skončení tohoto vysílání si ho pustit. Ale zkrátka, vizualizace je první nástroj, který vám může velmi pomoct, protože pokud si vytvoříte svoje vizualizační okénko, o kterém právě mluvím v tom videu, jak to udělat, tak ho máte vytvořený navždy. A můžete ho používat každý den 10x, 20x, trvá to 3 minuty, můžete stát ve frontě v obchodě, můžete být na WC v práci, můžete být doma s dětmi, je to jedno, vždycky ho můžete použít. A pokud to budete dělat pořád dokola, tak se začne dít to, že do vašeho podvědomí začnete zasévat myšlenky, z kterých máte radost. Protože vizualizace není pokyn, to znamená, není to pokyn pro zdroj, tohle a tohle máš udělat, ale je to o tom, že vy se emočně sladíte s tím, co chcete. A vaše vibrační pole, vaše energie se začne pomalinku měnit, což první týden, dva neucítíte, ale potom to začne takzvaně fungovat. Druhá věc, která je velmi důležitá, je, že musíte mít víru. Lidé často říkají, jestli to má spojitost s náboženstvím, jestli to je o tom, v jakém jsou náboženství, jestli to je o tom, jaké vyznávají náboženství. A víte, ono je to jenom o tom, že máte víru. Pokud máte jakoukoliv víru, a teď nemusíme konkretizovat jakou, tak vaše přesvědčení tady je silnější, je zkrátka jiné. A pokud dokážete do té víry přidat možnost, že pokud se budu cítit dobře a pokud budu opravdu pociťovat kvalitní dobré emoce, tak se změní moje přesvědčení, které mě neustále půdí do těch problematických emocí, tak máte vyhráno. Víte, pak vám začnou chodit impulzy, což jsou rozpoznané záměry a to jsou takové ty chvíle, které přijdou až po té fázi, kdy vy se sklidníte. To znamená, chodí vám negativní a nepříjemné myšlenky. Ty zastavíte, buď použijete metodu žlutý slon, anebo budete používat vizualizační okénko. Jakmile se vám to povede, tak je dobrý se co nejdéle udržet v té klidné fázi. Je to taková ta fáze, možná jste ji taky všichni zažili, byť nevědomně, kdy máte jakoby najednou pocit, že je vám všechno jedno. U někoho tato fáze trvá několik dní, u někoho i měsíc a spousta lidí pak začne mít strach. Začnou mít strach z toho, že jsou ve fázi, kdy je jim všechno jedno, kdy nic jakoby nevykonávají proto, aby změnili tu svou situaci silou, urputně, nějakým děláním a že jsou jakoby líní. Ale tato fáze není tady na pořád. Tato fáze je tady proto, aby mohla se sladit energetická hladina s tou vyšší vibrací. A jakmile se to stane, tak vy v tom relativním klidu, kdy nic nepodnikáte, neobhajujete se, nečelíte nějakým útokům, zkrátka necháváte to být, se stane to, že
tady něco přijde. Jo? V tom nic nedělání, v tom poklidu, v té chvíli, kdy přijmete všechno tak, jak to je a přestanete bojovat, přijde nějaký impuls, který vás donutí, lidově řečeno, vstát z postele. Mnozí z vás se ptají na to, jak najít svoje poslání. A ta cesta je velmi, velmi podobná. Vy se musíte uvést do vnitřního klidu, přestat řešit to, co se na vás valí, nechat to být, přijmout to, říct, že to přijímáte a vizualizovat, představovat si tak, jak by to mělo dopadnout. S tím, že už to tak dopadlo, jakou byste měli emoci? Jakou byste měli emoci, kdybyste měli partnera svých snů? Jakou byste měli emoci, kdybyste měli práci svých snů? Nebo kdyby vám doktor řekl, že jste zcela zdraví? Nebo kdyby vám lékař řekl, že jste otěhotněli? A tak dále, a tak dále. Jak byste se cítili? Jakou byste měli emoci? Tu prožijte naplno v té vizualizaci. A pokud vy dokážete toto vimplantovat do svého přesvědčení, to znamená, že věříte tomu, že už to je, protože tady ve fyzické zóně se děje jenom to, co jste vytvořili mentálně. A pokud máte potíže, problémy, tak je tvoříte, tak máte strach z nemocí, z vyhazovu z práce, z nevěry partnera a tak dále. Nechte to chvíli být a pojďte si představovat to, co byste chtěli. Jak byste se cítili? A pokud dokážete toto vsunout do svého přesvědčení tím, že to budete denně vědomně praktikovat, tak se začnou do vašeho života hrnout věci, které vám potvrdí, že to funguje a bude jich spousta. Víte, ta vědomá tvorba je vlastně veskrze velmi jednoduchá. Je to o tom, že víte, co chcete, víte, jak byste se cítili, kdyby už to bylo, a dokážete tuto emoci procítit několikrát za den a myslet pouze na to, že už to je. Pokud toto udržíte několik týdnů, tak máte vyhráno a všechno ve vašem životě se promění. Začnou vám do života chodit jiné situace, budete potkávat jiné lidi, budou vám chodit impulzy, co máte dělat vy, a najednou pochopíte, že to není o tvrdé práci, obhajobě, nenávisti, jo, o takovém tom, jak se furt všude říká, a drive a šup do toho, ne, ale že to je právě o tom myslet na to, co chci, věřit tomu, že už to je, a být v klidu. A přesně z tohoto bodu vytvoříte cokoliv. Já se musím usmívat, protože já mám strejdu a já ho mám moc ráda. Víte, a on je velký, velký racionální skeptik. Jeden z mála v naší rodině. A já vám něco řeknu, jo. Tady ten hrneček, tomu je 100 let. A je to hrneček, z kterého pil můj děda. A je to hrneček, který já jsem jako malá holka milovala. A ten hrneček zůstal na chalupě, můj děda zemřel. A já jsem tak nějak šla životem a samozřejmě jezdíme na chalupu za strejdou. A já si pamatuju, že jsem mu říkala, že bych moc chtěla tento hrneček. A on říkal, že ten nemůže, že má k němu nějakou vazbu, že patří na chalupu. Takže já jsem to pochopila a hrneček tam dál další rok byl. A jezdili jsme tam a víte, kdykoliv jsem jako se dívala na ten hrnek, tak jsem viděla dědu a viděla jsem prostě, jak z něj pil tu meltu a jak jsem si ho občas půjčovala na čaj a moc jsem ho chtěla. A řekla jsem si, že to zkusím u strejdy vyzkoušet na takhle zvláštní, jednoduchý, konkrétní věci. A začala jsem tvořit. Takže jsem si představovala asi měsíc, několikrát za den, v mém vizualizačním okénku, jak tento hrneček je u mě doma a jak já z něj piju po ránu čaj. A opravdu jsem prožívala tu emoci. Jo, jak z něj piju ten čaj, úplně jsem to věděla. Takže my, když přijeli na chalupu, já už jsem se na něj vůbec nedívala. Já jsem opravdu žila v tom, že hrneček je můj, že ho mám doma a že z něj piju. A pak byly Vánoce a strejda přijel a měl pro mě, řekl, speciální dárek. A já jsem vybalila tenhle hrneček. A já jsem se ho tenkrát zeptala,
proč mi ho dal a když k němu měl takovou vazbu, že jo, a dát mi ho nechtěl, já už jsem mu o něj nikdy neřekla. A on mi řekl, že najednou měl vnuknutí, že mi ho má dát. Takže to je hrneček. Druhá věc, třeba příběh s láskou mojí života, pokud chcete, vy se na to velmi často ptáte. Víte, my jsme se potkali už v roce 96 a tak nějak se naše cesty rozešly. O tom ostatně mluvím i v Duši K u Járy, takže koho to zajímá, tak si příběh poslechněte. Ale já vám něco řeknu. Ten život tak nějak plynul přes určité karamboly, pak jsem začala budovat projekt Detoxikuj život, pak jsem měla děti, jedno, druhý. A najednou, pamatuju si to jak dneska, jsem si říkala, že pokud bych měla s někým být, tak s tímto mužem, který se pouze velmi krátce, ale velmi intenzivně mihnul tenkrát v mém životě. A najednou jsem věděla, to je ten impuls, o kterém já bych chtěla mluvit, že pokud to má být někdo, tak to bude on. A začala jsem si to tvořit a najednou jsem věděla, že s ním jsem. Aniž bych to racionálně chtěla, aniž bych tenkrát uvažovala o nějakém vážném vztahu, tak se to rozjelo. A v té mé energii jsem několikrát za den viděla nuanci, že spolu jsme. Po těch letech, jo? Představte si, kolik uteklo let. A pak jsem pořádala sérii workshopů a on přijel na ten první workshop a bylo jasno za 2 minuty. No a potom za několik týdnů přišel do našeho života a dá se říct, že od té doby je tam každý den. Další příběh, který je velmi pro mě silný a který ukazuje, jak je důležitý se řídit takovým tím impulzem je, že jsem hledala jako mladá holka práci. A pamatuju si, že to byl rok, kdy moc práce nebylo, protože to bylo, myslím, v 97. roce. A pamatuju si, že jsem chtěla zkrátka práci v takové prestižní cestovní kanceláři. A vím, že tenkrát jsem měla takovéto vnuknutí, že jsem si říkala, ano, tak přesně to tak bude, tam mě vezmou, ale já jsem vůbec nepřemýšlela o tom, co chci. Zkrátka se mi líbila ta cestovka a měla jsem pocit, že tam chci pracovat. A oni mě vzali a já jsem záhy zjistila, že tam být nechci, že to není ta náplň, kterou chci dělat. A pak jsem se samozřejmě nějakým způsobem ocitla po delších peripetích tam, kde jsem být chtěla. Ale chci vám říct, že pokud nevíte, co chcete, pokud nemáte skultivovaná ta přání a jen tak je vystřelíte do vesmíru, tak pokud tu energii už máte v sobě, to přesvědčení, tu víru, že ten vesmír, neboli náš asistent, chcete-li, manažer, síla, energie, to zařídí, tak to zařídí. A pak se můžete divit, co dostanete. Takže já bych vám poradila, pokud můžu a pokud vás to zajímá, abyste si velmi dobře uvědomili, co chcete. Ve chvíli, kdy to víte, tak si uvědomte, jaké pocity se spojují s tím, že už to máte. Ve chvíli, kdy znáte tyto pocity, se je naučte skrz vizualizační okénko prožít. A pak už jenom žijte v tom, že už to je. Ať se ve vašem životě kolem vás děje cokoliv, ať vás někdo ponižuje, ať vám někdo nadává, ať vám někdo nevěří, prosím vás, zkuste se uzavřít do svojí bubliny na několik týdnů a zkuste si představovat, že všechno, co se na vás takhle valí, se od ní odrazí a vrátí se to k tomu člověku a vy tady pořád kultivujte, vědomě kultivujte, to, co chcete mít, to, co chcete žít a berte to, že už to tady je. Pokud tomu dokážete uvěřit, pokud tomu dokážete dát tu energii, ty emoce, tak se to velmi rychle v této hmotné realitě projeví. Víte, my lidé máme velký problém v tom, že máme velmi úzký průzor, že máme pocit, že realita je to, co vidíme, že to, co je kolem nás, tak je, to je daný a tak to bude. My si ani neumíme představit, jak moc se mýlíme.
Dneska už to mluví epigenetika, dneska to vědí fyzikové. Dneska se zkrátka ví a je prokázáno, že těch realit jsou tisíce. Tu, kterou chcete žít vy, musíte napřed vytvořit mentálně ve své hlavě. Pokud to dokážete a pokud uvěříte tomu, že už se to děje a přestanete mít pochybnosti a neodkloníte se od této cesty, tak to budete mít. Funguje to tak naprosto ze vším, já se o tom přesvědčuju každý den. Je to nádherná, tvořivá cesta. A věřím, že vy to dokážete taky, protože jinak byste tady v projektu Detoxikuj život nebyli. Takže já budu ráda, když mi do komentáře napíšete, pokud už jste něco vytvořili, co se vám třeba povedlo, pokud jste na začátku, jestli to zkusíte, a budu i ráda, když průběžně tam napíšete, jak vám to jde. A veškerá podpůrná videa, která k tomu vám můžu nabídnout, najdete na YouTube v zázname. Takže pokud chcete vědět, jak se s něčím popasovat, nebo si naposlouchat další konkrétní metody, které vám na této cestě pomůžou, tak na YouTube to najdete velmi jednoduše, podle názvu i ve vyhledávači. A já pevně věřím, že začnete tvořit, protože my, když jsme sem znovu přišli a znovu a znovu a znovu, protože náš život nikdy nekončí a to, že tady odložíme tělo a pak se sem znova vrátíme, to je jenom pokračování, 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 protože my chceme se dál učit, učit, učit a hlavně prožívat tady věci, které jako energie prožívat nemůžeme. To byl mimochodem první námět pro moji knížku Luna z Luna pro děti, protože mně došlo, že ta Luna, která zpočátku bydlela ve vesmíru, nemohla zažít obětí. A proto ona se vrátila sem na zem. A proto my se sem vracíme neustále pro další a další zkušenosti. Protože je chceme prožívat, protože je chceme cítit. Chceme někoho obejmout, chceme ho vnímat. A to bez tohoto fyzického těla zkrátka nejde. A proto se sem vracíme, i když víme, že ta cesta bude komplikovaná a že bude neustále pro nás zkouškou, jestli se posuneme dál, anebo jestli zůstaneme na té vibrační úrovni, kde právě jsme. Takže pojďme zapomenout na všechna kliše. Pojďme zapomenout na to, co vám říkali ve škole. Že každý problém má jenom jedno správné řešení, nebo že na něco nemáte, že na něco nemáte talent, na něco nemáte mozek, takže byste to neměli dělat. Nebo že život není peříčko a že byste měli pořádně makat, pokud něco chcete. Veskrze makat v oboru nebo v zaměstnání, který vás vůbec nebaví. Zamyslete se nad tím, proč tady jste. Položte si otázku, jestli jste šťastní. A pokud ne, tak vyzkoušejte něco nového. Vystavte to tady mentálně. Spousta národů, spousta hlavně asijských národů to dávno pochopila. Tam lidé pracují mentálně, mentálně, pořád dokola. Oni si představují, co chtějí, oni prožívají kladné emoce, oni umí zpracovávat svoje pocity, oni vědí, že pokud je složitá situace, tak je má něco naučit. Neříkají, pro pána Boha to je děsný, to nevydržím. Oni říkají, sakra, co mě to má naučit, co mě to mělo sdělit. A posouvají se dopředu. A jsou na tom tak, že s úsměvem na tváři, v podmínkách, které my se leckdy ani neumíme představit, jsou mnohem šťastnější než my. Takže vyzkoušejte to taky. Já vám budu držet palce, protože rozhodnutí dnešní úplňkové by mohlo mít pro vás třeba větší váhu. I když z mého pohledu se můžete rozhodnout každý jeden den a každou jednu minutu. Takže budu ráda, pokud mi dáte vědět, jak vám to jde. A pokud se chcete vidět osobně, tak přednášky najdete v sekci aktuálně na mém webu. Teď je nejbližší 16. dubna Plzeň s Járou Duškem, 26. května Olomouc s Honzou Rakem, pak je Radotín v Praze a mám pocit, že pak je 1. června křest mojí knížky v divadle Kampa, kmotrem je Jára Dušek a já budu ráda, pokud přijdete, protože vstupenky se mají začít prodávat dnes nebo zítra. Takže pokud se chcete vidět, obejmout se, navnímat tu energii, pokud si chcete nechat podepsat knížku, přijďte na osobní akci
Ale co je mnohem důležitější je, rozhodněte se, že změníte svůj život a udělejte to teď hned. Nezávisle na tom, co vám kdo doporučuje, aniž by on byl tady. Aniž by on byl ve vašem srdci. Aniž by on věděl, co vy pociťujete. Takže držím palce, mám vás moc ráda a mějte se krásně.